Dobré ráno, dneska jsem si přivstala nějak sama a pozoruju tady východ slunce. A je to fakt krásný, takový jako tajemný. No a co mě dneska čeká? Škola, příprav, výměna nějakých peněz, protože zítra odjíždím na svý narozeniny do Maďarska. Takže ještě si potřebuji nějaký peníze, něco vyřešit dalšího, spoustu administrace a balení. Protože je pondělí ráno, tak já chvátám do školy. Dneska budeme malovat ptáky zase, teda já už jsem si to zkusila minulý týden, tak já už mám připravený do pažanta. Ráda bych ho udělala Oldovi k Vánocu. A jinak jsem si dneska zbalila do téhle taštičky. Úplně se mi to tam krásně vešlo. Tak mám to nejblíž, chodím nejpozdějiš, znáte to. Ale jenom tady zahnu za roh a už tam jsem. Jako kresebnou, prostě jenom si udělat tvar, jo, jak se to tam napojuje, to měřítko, prostě hlava, tělo, nohy. A já si to můžu i tady do toho početnout, klidně. Po kurzu malování jsem zaběhla do Ladílny, ono je dneska zavříno, ale o víkendu se vyndavaly ty talíře vypálený, tak jsem vám to musela natočit. Tak se kochejte, protože jeden je hezčí než druhý. Možná si puste ten díl, kdy jste to viděli nevypálený, jsem chtěla říct nenamořený, nevypálený, tak užijte si, jak to teď krásně vyniklo. Třeba tady ta růžová se šedou je nádherná, ale i tady, tady se paní vůbec nebála a jela hrozně rychle a nádherně jí to vyšlo. No a co si budem říkat, vendulky, tečky, úplně jako wow. Tak já mám radost a pokud vám se to líbí a budete si to chtít zkusit taky se mnou, tak koukněte na moje stránky, tam máte kalendář akcí a vždycky tam najdete datum, kdy zase budou mandalový talíře. Jak tady v Budějcích, tak určitě to ještě zkusím do Vánoc v Praze. Nádhera. Ty dva to jsou ty pánové, tak vidíte tady vyškrabávaný, super. S nějakým tajným nápisem. A tady takový mexický. Tak já mám radost a jdu domů, mám práce hodně. Pokud jste dobře počítali, tak víte, že ještě nejsou všechny, ale nevím, jestli stihnu ten zbytek vyfotit, protože ten teď bude 3 dny a já tady nebudu, tak uvidíme. Ale ten základ je, a aspoň jsem vás chtěla potěšit s těma vypálenýma, že po vypálení to ještě víc vyleze a zkrásní. A si říkáte, jak to ty lidi odhadnou, co z toho vyleze, tak musím vám ukázat, to jsem možná tady při kurzu nestihla, že vždycky u té barvy máme i, jak to vypadá po vypálení, takže určitě si představu každý udělat může. Já jsem dorazila domů a jdu si dělat rychlej oběd, mám tu kapustičky, nějaký zbytek ještě uvařených brambor a udělám si takový kapustičky na zádička, ještě nějaký ořechy k ním přidám. Bude to v jedný pánvi, prostě rychlovka a ještě cibuli. Takže já vám to za chvilku ukážu, ale je to fakt neuvěřitelně duchý. Vlastně je to lehce podušená kapustička, nejdřív orestovaná. Na zkus jenom k tomu ty brambory, ořechy. Mám tomu ráda pekanový, ty tady nemám, ale mám tady nějaký vlašáky a ty kešu, tak to tam všechno naházím.
Kapustičky si předem oloupu, vždycky to vrchní a takhle rozkrojím na půlku. Nevím, jestli udělám všechny, možná si část jenom očistím a dám do mrazáku, protože prostě odjíždím a asi by to tady nevydrželi. I když možná kapustičky, jo, tak ne, udělám si jenom to, kolik s ním a zbytek vrátím do ledničky, obalím, dám tam do pytlíku tu papírovou utěrku namočenou, ono to vydrží a až přijedu, tak tady budu mít kapustičky a budou na mě čekat. Jo, takže takhle si připravím množství, který s ním, to já už docela doufám dokážu odhadnout, že toho neudělám kvantum. A ještě tam budou ty brambory, že jo, takže ještě tak tři a zbytek tady nechám. A jinak tyhle malé kapustičky jsou takový nedoceněný, málo kdo je používá na jídlo, na vaření, ale přitom jsou mnohem lahodnější třeba než velká kapusta, jo. A ještě navíc, když je takhle nakrájíte a orestujete s cibulí, a potom jenom zakápnete troškou sojovky a dodusíte opravdu na minimum vody, tak jsou lahodný. A ty ořechy k tomu dodají ještě takovou další chuť. Jo, takže stačí je opravdu oloupnout ty vrchní listy, takhle si je připravit. Ještě dvě. Mám docela hlad, takže to snad sním. Ještě jednu. Jednu malou červenou cibuli a to bude všechno. Takže já si nakraji cibuli a pak už vám to ukážu na pánvičce. Tak tady mám tu svoji porcičku připravenou. Tady už se mi roztápí trochu oleje. Já to celý zarestuju, pak to lehce podloju sojovkou, opepřím, přidám tam ořechy, trošičku vody a nechám to dodusit a to je všecko. Orestování je fakt důležitý, aby to dostalo fakt dobrou chuť. A nemuselo se to dělat dlouho, tak to tak zarestujte, takže ty kedlubníčky by měly být, ne kedlubníčky, kapustičky by měly být takový úplně hnědý klíčky se na něj dělat, jo? A pak teprve malinko sojovky pepř, nebo lidí pepř, pak sojovka voda a pak se to dělá jenom tu chvilku, než se ta voda vydusí, takže ty vody tam tak desku, jo? Pak málo. Proto vypadá zarestovaný, teď jsem tam přidala ořechy, ještě jednou to promíchám. Už jsem to i opepřila, přidám jenom sojovku, trošku vody a opravdu ještě tak 5 minut a je to hotový. No a teď to nechám trošku dusit. Já na tady tu pánvičku nemám pokličku, ale trošku tam pasuje tato z hrnce. A to je úplně ideální a stlumila jsem to na 5. Kam nemám špinový, ale vy mi je neumete, tak co se dá dělat. Takhle to vypadá za 5 minut. Jenom jsem ještě zapomněla, že jsem tam dala stroužek česneku na tenký plátky. Jo, to jsem zapomněla, ale on tam být nemusí, ale vy ho máte. No a teď si to jdu jenom nandat a sníst. Doufám, že jsem vás inspirovala a zkusíte někdy kapustičky takhle. Já jim říkám kapustička na zádička, jakože musíte trošku orestovat zádička, aby dostali ten dobrý šmak. A ty ořechy jsou tam taky moc dobrý. Vyzkoušejte. Já už se tím tady cpu a jenom jsem vám chtěla říct, že ty kapustičky fakt musí zůstat al dente, takový ještě lehce křupnou, když do nich kousnete. Nerozvařte si, neudělejte je jako rozdušený. Je to takový opravdu svěží jídlo, hotový do 10, maximálně 15 minut, bylo tak hodně vám ten sporák dělá. Další výzva se jmenuje v síti. Ne, ona se jmenuje síť, nebo síť, v síti. Nějak tak. A mě hned napadla ta sociální síť. A tak jsem si tady zase nalepila tu žlutou pásku na pečící papír. A v Big Shotu jsem si vysekala takovýhle čtverečky a jedno srdíčko. No a mým cílem je, tohle jsou ty sociální sítě. Nevím, který tam ještě vyberu, ale nějaký tam budou. A uprostřed bude srdce. Nalepeno, tady mám ten drawing gum, ještě teda musím vlastně přilepit k něčemu, tak ještě jdu přilepit a pak budem pokračovat. Nalepeno a já teďko tady tou drawing tekutinu, tak udělám si tam vlastně pavučinu, pojedu i přes ty čtverečky, skoro nic nevidím, to se mi tam bude krásně napojovat a myslím, že je dobrý. Thank you.
začínám pomalu balit. A zase jsem se zděsila, jaký bordel si umím udělat v koupelně. Ale protože budu na cestu si balit tuhle moji novou taštičku, tak to tady rovnou celý uklidím. Jako takhle já to mám prostě. Hold, někdy už je čas to uklidit, tak já jdu na to. Tak, měla bych dělat tisíc a jednu jinou věc, ale jdu se uklidnit. Ani nechci vám tady vyprávět, to možná později. Jsem zase dneska trošku byla vynervovaná. Někdy mám pocit, že... Že ne všichni lidi si uvědomují, že lež má krátké nohy. No, to nevadí. Nebudu to ventilovat, jdu se uklidnit a dokreslit si síť. Takže odmaskovala jsem, teď odmaskuju tady ty čtverečky, kde budou ty jednotlivý sítě, neboli, aha, tady mi zase trošku proteklo, tak musím udělat něco tmavého. Já se ještě musím vlastně kouknout, jak vypadají všechny ty, úplně podle hlavy to malovat asi nedám, tady taky nemám to úplně dokonalý. To asi málo přihladila. Protože zítra odjíždím a měla jsem tady jedno listové těsto, sice až do 5. listopadu, ale já taky zítra mám narozeniny. Sice slavit budu, až dorazíme do Budapešti někdy večer, nicméně jsem si řekla, že přece tady nenechám ty švestičky a jablíčka, co kdyby nevydržely, a že ještě udělám na cestu štrudlík. Tak jdem na něj, úplně klasika, dolů dám nějaký mysli, protože ty jabka jsou dost šťavnatý, v tom mysli jsou i ořechy, takže já tam dávám někdy kokos, někdy jenom vločky a tady teda je takový slavnostní štrůdl, tak je tam mysli celý. Tam teda pouty jablíčka ze zahrádky, Martě něco přivez a jsou fakt dobrý, šťavnatý. Ňam, ňam, ňam. Pak jsem tu měla 3 švestky, ne 5, ale jenom 3. Takže nic balit nebudu. Balit by si měla kufr, ale ten ještě pořád nemám. Ale já prostě umím balit hrozně rychle. Vůbec nechápu, že někdo potřebuje na balení třeba den, jo. Já, když mě někdo řekne jedem, tak já jsem schopná za půl hodiny se zbalit kompletně. Já jsem prostě rychlo cestovatel
Takže balení prostě nechávám, než půjdu těsně spát, tak to naházím do kufru, jako co potřebujete, moc nic, nic moc. Tak, takhle, nějaký oříšek už tam mám, ale mám tady pořád do té lídy, tak si přidám lískáče. Mám tu ještě pořád pár kešů, tak je tam taky dám, přece tady nenechám jen tak povalovat. Tak, kořici. Teda vůbec neskořicuje. Já tam asi dám, jo takhle, vidíte, takhle to už je docela dobře. Trošku možná cukříku, já nevím, ty jabka zahrádky ještě nejsou úplně sladký. Takže lžičku. Lžičku cukru. Já vím, že to jako lžička sem, lžička tam, ale lžička úplně stačí, jenom pro tu chuť. No, tý skořice nevím, jestli není málo, takže já ji ještě přidám takhle. Teď skořice musí být. Potírám to směsí čekankovýho syrupu, trošku rostlinného mlíka a trošku kurkumy pro tu žlutou barvičku. A trouba už je roztopená, takže to hnedka jde dovnitř. Tak štrudlík je hotový. No a se těším už na snídani. Dobré ráno, tak já slavím dneska narozeniny, no tak si dám štrůdl, co jsem si upekla, k tomu kafíčko, zbytek kafe mám v termosce a tady štrůdl sebou na cestu. No a pak dobalím a vyrazím, teda doufám ještě, musím vyřešit jednu zapeklitou věc, já doufám, že klapne a cesta bude v pohodě. A tady je hotový obrázek ještě ze denního světla, tak neberu ho sebou, ale musela jsem si ho vyfotit. Pohledem na tento balík peněz, což je dohromady asi necelá tisícovka, ale 16 tisíc zní líp, je vám jasný, kam odjíždím, já už jsem to možná někde tady říkala. Jedu na pár dní do Maďarska, 2 dny v Budapešti a potom lázně v Biku. Je to takový můj narozeninový dárek. Tak i když jsem nejdřív váhala, protože fakt mám hodně práce před výstavou, tak jsem si řekla, že taky se to nemusí opakovat a že si člověk má užívat. Budu pár hodin vždycky denně na počítači, takže něco popracuju, ale hlavně si to jedu užít. Tak vás beru sebou. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.